Vážené dámy a páni, zaujmite prosím svoje miesta, o 5 minút začíname. Kamarádi, zase všetky zdravím. Dneska máme taký trip v Polsko, niečo som vybral. Ešte je také zrané počasí, cipate, ale pršet by nemielo a snad sa to protrhá. Víte, minule sme jeli v mlze, pak bylo hezky. Vybral som takové zajímavé místo, našel som to, kamarád Google mi pomohl, našel som v Polsku nádherné posezení, uvidíme. Měl by přijet až k tomu, jdeme to zmapovat. Není to daleko, není to ani blízko, tak akurát. Jelikož už bývá pozdě tma a chladno. Takže přijede Danek, přijede Marcel, jedna skupina a ještě potáhneme. Ale myslím, že už by byl asi konec, že už by to bylo asi ukončení sezony. Ale Bruna tady potáhnu tu pokol, ještě pohrkám. Krátce, nebudu zdržovat, dáme fajné pesničky, samozřejmě polské, bo jdeme do Polska. A ukážu vám, koupil jsem si světlo na přilbu, takové univerzální. Tak nějak to vypadá, jo, je to na suchý zip, strašně to drží, trošku mě zklamalo, čekal jsem červené ledky, jsou tam oranžové, jo, testoval jsem to přes noc, jo, takže má to nějaké mody to má, buď tohleto, já používám tady tohle, nebo tady ta cipovina, no, tak jako. Nevím, no, jako líbí se mi to, dal bych si to i do bílé barvy, aby to trošku jako splynulo s přilbou, není problém, to bych olepil. Ale ty oranžové, no, mohli to fakt opravdu to mohli udělat červené. No, takže tu jsou takové mody. No, takže tu se to vypne. Je to asi tak, není to ani velké. Koukajte. Co je nevýhoda, je to tak pevné, já to lepím sekundovým lepidlem, nevím co mám udělat, já to lepím sekundovým lepidlem a pokaždé se mi odchlípne ta hlavní, ta plotna, ten kryt, že vidíte to, jo, tam je ta baterka, ten motor tady toho, jo, vidíte si jak to vypadá, pohamáriu, vidíte si jak to vypadá, jo, je to malutké, no ale budu muset to ještě. Jestli si pamatujete, my jsme s Androu měli ty interkomy s tím zabudovaným světlem, jo, mělo to i funkci, že to sloužilo jako brzdové světlo. Nechápu ten princip, jak se to naprogramovalo, já jsem to nikdy neskoušel, ani jsem to nevolil. Prostě jak jste přibrzdili, tak vám zadní světlo se rozsvítilo jako brzdové. My jsme to používali, jak když jsem jezdíval do práce, tak jsem si blikal ráno. No a když jsem jezdil s Andreou, třeba v noci už bylo, nebo škaredé počasí, tak blikala ona, jo. Jako bylo to perfektně světilko, malý linke, ale bohužel nám odešli interkomy, takže Andrej už jsem koupil obyčejný, že, ale taky Nolan, bez světla. No a co se nestalo, mi došel taky interkom. Reklamaci neuznali, takže jsem koupil nový, ale už jsem nedával ze světilkem, no, takže jsem si koupil tuhle Čínu. Oni tam nabízejí víc, ale ono to vypadá některé velké škaredé. Tohle vypadalo, že to není velký, akurát jsem vám ukazoval, prostě odděláte to, ten suchý zip má takovou sílu, že vám normálně mi zůstal, ten zadní stěna zůstala přilepená a já jsem s baterkou to měl s tím hlavním světlem, takže nic, vyřeší to, buď mamuta nebo nějaké lepidlo kolem dokola a tralala. Takže nebudu zdržovat, za chvíli jsou tady, zahříváme, já ještě natankuju, dneska máme takový
dalo by se říct, poslední piknik už tento sezóně, takové, už to bude rozlučkové, už končíme, protože nevím, jestli se bude dát maso ochlazovat a už to nebudeme drtit, jako těch 10-12 se dá, nesmí pršet, jo. Takže doufám, že nezašpiní motorku, je vypucovaná a uvidíte. Takže tralala, jdeme na to, Renato. Kaj jsou tak dlouho? No však ještě brzo. 9:45. No takže my se pořádně oblečeme, ať nám nenafuká do uší. A vyrazíme směr Polska. Bude fajně. Podle zvuku to není haly, ale Tenere. Ty jdeš na burzu prodávat jablka? Ne, jsem vzal dřevo na oheň. Ty si děláš srandu. Hej, teď ty konec, jo. No už. Ty vypadá, jak kdybys jel na burzu jablka prodávat. Hej. Dřevo na oheň. Já myslím, že jde do Polska prodávat jablka žampiony. Trochu dřeva, ne? Ty si děláš srandu, ty vole. Jak to olepil? A teplo budeš, jak už to popichuje. Jo, už to popichuje. Noha jak svíňa je tady u vás. Musíme vydržet, jdeme 60 km jenom. Danek se ztratil. Danek volal, že je u maďarských hranic zase, no. No to je sranda. To je, Andra říká, Majko vylez. A kde jsi dal nohy? No Majku. Ne, dřevo jsem vzal. On má nafukovací Majku. Já mám kompresor a i lepení, kdybys to propichnul, zalepíme Majku. No sranda, bude fajně. Mám špízy, mám naložené. Uhlí jsem sehnal, máš tež uhlí? A kolo nevyměněné. Jsi to poznal hnedka? Nemá to. Tak co, dobré? Ruky. Nemáš vyhřívané rukovětě? Ale má vysoké řídítka jak na Harleyu. Ty, Danek. On veze Majku v krabici rozřezanou. Koupil nafukovací. Máš kolo vyměněné? Co? Přední? Spravené? Tak to tě nepustí přes hranice. Dobře, zakůře, jdeme. Cestou na Soroške pridávaj po troške s birelom mě na fůl. Vo velkom ofise pri páse prívise s bielom nenafúkaš. Ho, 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 drogie deti, veselých vakácií i šťastlivého roku. Ho, ho, cin, cin, cin. Rozpočínam letnú putę takým bitem dziwko. Jestem pojebanym typem, mogę robić wszystko, więc otwieraj piwko. To holokaust trójka, nie zapomnisz tego smyku jak dotyku wujka. Nie ma czym oddychać, ja pierdolę, o Boże. Przez upały stare baby umierają na sorze. Jest gorąco, skurwysynu, wypierdalaj nad morze. Tranzystory chodzą sobie z gołym chujem po dworze. Ho, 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 nie jestem tu przypadkiem. Ho, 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 właśnie wołam twoją matkę. Ta płyta to wuda, moderatorzy pizdy. Przed odsłuchem na YouTubach są dowód osobisty. Piszę sobie listy do świętego Mikołaja, żeby nie przychodził ta jebana gruba faja. Jak się zjawi, to skurwysyn pójdzie na rentę, bo wakacje oficjalnie zostały rozpoczęte. Summertime, Holocaust, mixtape volume 3. Księdza pedofila z plaży zawinęły psy. Summertime, Holocaust, mixtape volume 3. Napierdolony konkubent wali babę w kły. Przyszło lato jebane i narobiło chlebu. Do baru podbiła jakaś tempa bitch. Zamówiła sobie drina sex on the beach. Plażowi barmani wzięli życzeń, nie spełnili, bo są mili i sukę brutalnie zwałcili. Mów mi Kelly Rowland, weźmie cię cholera, to ci wezwę pogotowie SMS-em przez Excela. Wijany jak Bela, duszę ludzkość w zarodku. Strzelam se z Mausera do jebanych noworodków. Kotku, znów mamy wakacje.
ще ще конче тиден, мам до сестей роботи, є супрегнений уикенд, імпрези настав час, а замулач в дому, то я не мам охоти, давай тому флашке випієме раз, два. Не Поляце, не Поляце, маме таку моц, потрапіме скоро, випіш танчі цяло ноц, дішай грубо поплинєме разом з нами хоч. Не Поляце, не Поляце, маме таку моц, не Поляце, не Поляце, маме таку моц. Пі, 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 будешке до рана, танч, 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 діша є забава, олей то. Всецько, то є зле, маме тільки єдно життє, він збавіли ще. Najpierw na prawą nóżkę, a później na lewą. To może w końcu los nam coś od szczęścia da. I żeby każdy zdrowie cieszył się dla każdego, za to wypijmy wszyscy tu razem aż do dna. My Polacy, mamy taką moc, potrafimy sporo wypić, tańczyć całą noc. Dzisiaj grubo popłyniemy razem z nami chodź. My Polacy, mamy taką moc. My Polacy, mamy taką moc. Pi, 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 wódeczkę do Však jsem říkal 60 km. Dobrá cesta. No ale jak je nádherné. Já to tu vůbec neznám. To kamarád Google toto nám vybral. To já ne, to Google. Dívej se, co tu máš. Kurva, jdeme po tým horší. Není čas. Takže my jsme v Polsku. Tam dole je nějaký památník, nevím. Obětem válek nebo já nevím co. Zajdeme se podívat. Tuhle máme Krasavice Tenerice a já jdu do plavek. Tady máme ohniště. Kurva, ale fajné, Danek. Dobře to je. Ty a řekl bys tak kousek? Ne. No. Marcel, jestli máš v té krabici, Marcel, jestli v té větší krabici je Dolly Buster, tak ji beru já mám rád balonky. Ale kdo mi ji nafukne? Já nemám rybu. No. Tak tu si můžeš zebrat Belohorcovu. Krabicu si ber, ale bacha na třísky potom. No keď ju prepichnem, ja ju zalepím, mám lepení z Číny, mi prišlo nové lepení. Keď zrobíme dírku, zalepíme. Dobre, tak co?
Kaj dáme grill? Tu dáme grill. Tu dáme oheň. Super. Jdeme, jdeme vybalovat. Bo za chvíľu třeba i domů. Dívej. Autogen. No, já jsem totiž šel ty chuje dojet, no. No. A říkám, jestli kurva tam vkuříte, tak bude konec. Ale naštěstí dobré. Jo, jo, on má i uhlí. Ježi, já jsem rád, že nám to vyšlo. Kurva, já jsem rád. Počkej, co jsem to chtěl? Ubrousky. Já jsem měl strach, že tu nebude příjezd. Víš, jsem měl strach. Že se tu nedostanem, víš? Bo mapy CZ mi hodilo jenom hlavní cestu. Člověče. Aj koš tu je. Čičo má nové boty kupené. Dobré. Oni jeli s Jankou do Motozemie, ne? No a psali nám, jestli, že bychom se mohli sejít. Takže půjdeme tam, ne? No tak tam jsme se sešli. Byli jsme tam snad 3 hodiny. On si koupil ty formy, mototenisky. Janka si koupila rifle a mototenisky. A já jsem si koupil ty samé mototenisky. No Andra se dívala, jak nakupujeme my. Nekupila nic. Ona je spořiva. No, no ale ne, nemám kožené. Chtěl jsem formy kožené, mototenisky, ale 4300. A za to koupíš kožené formy, ty střední, ty boty, ne ty vysoké, ale ty nižší, no, kožené. A no tak jsme koupili za 2700 syntetická kůže, ale je zesílená špica, aj ten kotníček, takové, no jo, dobrý jsou. Marcel vybaluje Belohorcovu, kdo chce, bude mít Belohorcovu. Ale kdo nafukne, Dolly Buster to nevím, já také plíce nemám. Ať zisku si nepichnu. Kdo by chtěl toto a koupit si, tak se to jmenuje tohle toto. Turisticky trvanlivý salam. Jo. Takže Danek tu je 14 dní tu bude. 14 dní. To máš do té Belohorcové toto? No tak to bychom měli vzít čítí sebu. Dívej se, co tu je cyklistu. Marcel to dal doplna. No, Danek to dá, no, no. To zbiela a jedem na to. Můžeš i špekačky zrobit tu. Ale fajn, je fajn. Takže, zažili jsme ohně, tu přijel cyklista chudák. Já nevím, jestli mu nemám dát banán, si dává. Banán bude mít málo, ten Polák, nevím, jestli mu nedám jeden špis. On má silné, těžké koloma. Takže rozpalené, pogoda je nádherná. To je normálně romantika. Máš konvici nebo vešusů vařím vodu? Vešusů. Vytáhni lihový vařič, máme čas. Ty vole. Lihový, ne? To je bomba, tomu Putin ještě plnil. Danek je nedočkavý, jde na oheň. Danek jde na oheň. Já počkám, nebo já to budu jíst měsíc toto. To. No vypadá to hezky. No tak hezky česky. Tož tak máme taky piknik, no. Tak Danek správně po starému za podalesácku. Danek už jede. No takže my máme takový závěr sezony tady, no. Hezky. No, už to běla. Tralala. Já jsem taký skromný, já mám jedno kolečko jenom. No ten už to má lepší rozhořené. Tyjo, jak on ke mně přijel do dvora a říkám, kaj on dovez balíčky z Číny? Však vozí GLS, ne? Jo. A on tam nafukovat se andule. A bylo to minule, bylo fajné, ne? Se mi to tam tak líbilo. No bylo to pěkné, tam na tom kopečku, no, že? No tam u Divčího hradu, na tom kopečku. A říkal jsem si, kurva, fajně to bylo. A říkám, bude zima, kurva, zrovna oheň, bude fajně. Víš, dobrá vlastně, atmosféra, trošku se můžeš ohřát, ale kdyby něco, že? Vem si koza roha. Nemusíš se, kurva, jebat. Koza roha si vem.
Neškrabal jsi se na zadku? Ne. Na kulách jenom. No kurva. Takový palivo. Palí? To miluju palivo. Danek tež. Jsou ostré, ty. Dej si porostu ti vlasy víc. No, to jsou kresy také. Bo je problém, ne? Moja mama robí fajné palivo, víš, palivo to, no ale kupíš kupované a slabota. No. Je, ale víš co, já jsem, jak jsem letos měl ty papriky nasazené, ty bílé. No. A normálně z Lidlu, z těch paprik, co prodávají, tak jsem to udělal, napikíroval. A člověče, některé ti byly tak trošku palivé. Já jsem to nechal dlouho na té zahradě, víš? No. To byly fajné. Dej paperový tacek, vysypem to. No, ale řeknu ti, Marcel, ty máš hešti, jo, ta Majka to zrobila, aj ty špilky, jaké má vytuněné dřevěné, já mám takové, mají svařovací drát, ty vole, odpadlo, nevadí, to se sní. To je maso, to si dáme na 4 díly. No dívej se, Miro, jestli se koukáš, dívej, grilly pořád jedou, ale já mám ještě ten starý, dívej, jak tu pěkně vlezou ražničí. Tři vlezly. Ježiš, a já jdu tež na to, ne? Já mám svařovací drát. Ale já mám obyčejné, já mám takové... Pěkné, víš, hezké. Bruno stojí peníze, tak já teď jedu v úsporným režimu, tak já dávám jenom párek. Ale ty máš hešti. Ty už do toho nasypal pěkné peníze. Jo, ale mám z toho radost. Jo, tak jo. Jasné, už jsem dělal radost. Jo, že? Jo. Já jako nelituju toho, a i když mi tam něco ještě rozsype, tak si to spravím. Tam máš... Tak to cofni ten můj malý ten. Nepoužívá, rozumíš? Ježiš, to pálí. Hoši, to jsou nejlepší na světě toto. Ale já nevím, kde jsem je kupoval. Dobré, ale fakt. Dobré, že já jsem si mal jednu a... Musíš hledět mi zajest. No tak sám. Děcka, to je výborně. To musíš to hodit k tomu bulvaru masku. Musím vyfodit. Peníšku, ať víš značku. Lidl Penny? Polska. Nevím. Tady ne, do plných hodin, tohle jsem neviděl, to jsi židl. Počkej, díváme se. Helios paprika. Co tam je napsané? Helios paprika chili. Vyprodukované dla Lidla. Lidl. Lidlu. Mhm. Za chvíli budu škýtat z toho. Pěkné ty špejle. Je to když jsme nějakou sadu koupili, víš, ale od Vietnamců, rozumíš, na nějaké také to. To tam doma leží už roky, to nikdo nepoužívá, teď mi to tam baba to vytáhla. Jak jsem ti to dala na to? Říkám, jo, dobré. No, a mu to začíná, Danes. To máš toho? Spalivé? No, spalivé ho škytám. To pálí. Ale tak fajn. Kurva, ten salát je dobrý. Mlež! Sojka. Sojka? Aha. To bude někde Krakonoš. Bomba, hoši, bomba. Ty máš malé gatě? Tak to dej mami, ona ti naštěje klín ze zadu. Jo, pasu. Dobré, jakože, ale v pasu to vlastně bachu. Na jaře jsem je zkušel a dal jsem tam ruku. Ten Marcel má strašně hezké tyčky. Já si tam asi zrobím rukojetěj. Já mám svařovací drát a mi to ani nešlo ty očka ohnut. A Danek zase vykoštěné kuřecí stehno. A ta cibula, jak voní, paprika, tralala. No a kdybys to dal do alobalu, to máš jak vařené, víš? Ten oheň to zrobí tu krustu, tu vůni, toho uhlí. Musel vytáhnout a udělat si kůl. Ty tu teď budeš na měsíc, kolik ti toho dala? Už je tam jeden. No to. Těla tě dost dohnat, ale neměla šanci. Těla tě dohnat, ale neměla šanci. Ale ty máš také profi, také pro silné chlapy, co mají kardany na motorkách. Ano, a dobře se ti to robí, dobře. Máme čas. Ah.
No, ale budeš to mít chutnější. Ohřeješ to, vemeš to domů, dětskám. A tralala. Jaj. Kdy už to bude? Jo, je to akurát, dělá se to, dívej. Ty už budeš mít křupavé. Tohle nám daroval, tohle nám Majka darovala, tady ten kus. No. Danek má rýmu a jel. A tobě se to tež udělá rychle. No, bo to je kuřecí. Ty to budeš mít špancovní. Tu pasku nechej. Danek má otevřenou přilbu. Jak si nasadí přilbu, tak mu to omotáme kolem tváře, kolem držky, ať mu nefuká do přilby. Bo ty hadlece mají otevřené přilby. To jsou ty brambory, ty vole, tam valobal. To někdo valobalu brambory dělal. Takže můžeme si ohřat ty polské tu, z minulého týdna. Nemusel tolik dřeva. Přijel srandu? To se mohl vzít stán ještě. Hoši, bez chleba. Danek, já jsem kusek ulomil, co ti odpadlo. Máš to pikantní. Kurňa. Mám čestný, že na tom nevzal. Mám, že jo. Je, protože něco škrapka mě, no. Chcete jít do restaurace příště? Ne. My jak jsme chodili do Těšína, v Těšínu to myslím, tam to na každém rohu jelo, já jsem vždycky si dával ten šašlík, nebo oni tomu říkají, nevím. Já jsem kašlal boty nebo něco, já jsem šel po tým. Mandra někde tam byla na hadrách a já jsem řadu čekal na toto. Oni dávali přece, a pamatujete ty housky, tu klobásku a také ty jejich to okurkové zelí. No. Moje to nechce zavařit, Jarek. Furt stejné, ale. Mám dát agregat? Já nevím. Počkej, Já si myslím, že je prázdná a nemá už tu sílu. Jo. Nemá ty grády. Možná už ozvala ještě jídlo, ale ne, už nezavadí. No, no. Marcel to má moc pěkné, no. Jehličí nám kurva napadalo, Jarek, do tam. Nevadí. Jehličí napadalo? To podpoje růst vlasu, to tam nechej. Dankovi přidej. Jak je to zrobila paní Majka? No, výborné. Ty máš člověče aj ty tacky malé na to. Já mám, právě jsem jich vzal víc. Ty budeš pěkně zvětšený z toho. No ale tak to vyběháš po tom robotě. Ale? Má to pěkné, Danek, že? Změní to. Já si říkám, změním, zrobím si špízy, bo nám bražaku zůstalo strašně špekačku. To nemůžeš sněst. Uvidíme. Budeme se dívat, jak již... Počkáme, no však. Já tež, já jestli si dám dva šašlíky, zbytek beru domů. Máš rek, to nemůžu sněst. Večeru televize si dám. Nemůžu to sněst. Podívat na agregátek. Ale ten grill... Ten grilleček je dobrý kufříkovi. Ale? Ne, já první moje, potom tvoje zkusím. Mi robíš chutě, ukáž. Kousek ti vemu, ne? Ukáž, jak je to má. Bez chleba. A ta cibula. Otralala. No kurva, to je dobré. Marcel. Ježiš, to je chutné. Budu muset to pondělí vyběhat, kurva, v robotě. Já jsem posílal fotky, že dělám špízy. No nezrobila mu Majka větší a ještě lepší. No. A ohňa tu máme, co tu, svatba přijede nebo co? No a za chvíli jsme doma. Já jsem taky dobře, ale. Ale Marcel, zase jsem zapomněl hodiny, ty zlaté. Jo. Zase jsem zapomněl hodiny. No, já jsem se, že Danek se dívá, že jde do té nery, on se dívá, že to má vypucované. Ale ještě bys měl místo, ne? Garáže máš 3. Takže v příštím díle Danek na té nere. My bychom měli vzít nějaké vidličky a napíchat tam nějaké kolena uzené na to, na ten oheň. Ježíš Maria. Tralala, vole. Tralala. Drž ještě šus. Nevybulíme, bo kurva, budeme tu další týden. Tu máš půl litra, ne, tam?
A ty chceš tež? Nechceš čaj? Mám čaj. To je Turek? Turek. Teď to budeme na zemi sedět do Turka. A mlíko nemáš, ne? Mlíko nadojíme. Hop. Stůj. No to chtělo za stěnu. Jo. Ochlazovalo to normálně tak, ten vítr. To je dobrá pičovina, no. Poláci nám tu nechali brambory a tu je nějaká varianta, to je inkluziv, to je varianta hotel. Brambor zapichli bramboru. No, tu nám ještě nechali kluci, že si je máme přihřat. Byli tu minulý měsíc. Zanka kype, bo má rýmu má, no, takže závěrečná. Je to dobré, no, já říkám, ráno vylezu a já jsem nenašel garáž, ne? Jsem šel k susedovi do garáže, taká mlha byla. No, takže se nám to dodělává. Rážníci jsou výborné, na první misi asi Majka vyhrála, ale já tam dám příště bez brambor, dám tam žampiony a česnek. A slaninu. Ty brambory trvají. Točím. No tak nakonec ten grill jsem vzal, ten starý, no. Dobré. Ten tež pocestoval, synek. Jo. Ale to je tak, není špatné toto, je nás hodně. Jo. Že každý veme svoje. No. Ale on je fajný, větší je, víš, že větší více na to vleze, no. Dělá se ti. Ten malý zase je skladný, no. Fajný, takže. Ale mě dostali ty tvoje tyčky, budu muset něco sehnat takého. Ale jak často to robíš? Jo. A Marcel měl pravdu, že jak vyjde slunko, že se lepší zrobí. Marcel měl pravdu. A je fajně. Je fajně. Slunko. Jo, ty vítám, jak tu začne se otřet tady do toho. Takže my nedělu ukončujeme, protože Marcel už chce spravovat motorku, chce. Chce si ho vytunit na příští rok. Nespravovat, připravit. Připravit a... Ona není pokažená. Ona není pokažená, ten nere se nekazí, on si ho chce připravit. A na Ježíška si s Marcelem objednáváme zpětné zrcátka, modré. A Dankovi stojí a vlasy. No, je nějaký rozčepířený ten. Je, tak. Je. To je asi tím, že on má ještě vlasy. Kurwa bez!
Dětko kurva Benz, hit a padlo gen. Dětko kurva Benz, pojebane, pojebane. Stačí tane, to pen tane, to je stane, to pen tane. Zvyknem tane, stup, cały pojebane klub. Robi łop, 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 cały pojebane klub. Robi łop, łop, łop. To ma dziecko, niech da dziecko, dziecko kurwa bez. I hit o podłogę, dziecko kurwa bez. Daj dzieciaka, masz dzieciaka, dziecko kurwa bez. I hit o podłogę, i dziecko kurwa bez. Hit, hit, dziecko kurwa bez. Melodzę, melodzę i dziecko kurwa bez. Trzymają mnie za zdrowego psychicznie. Są pojebani. Wszyscy, którzy mają mnie za normalnego, są pojebani. Wszyscy, którzy mają mnie za zdrowego psychicznie, powinni wylądować w psychiatryku. Wszyscy, którzy myślą, że jestem pojebany, mają rację. Techno kurwa Benz, techno kurwa Benz. Gdzie jest beat? Daj mi beat. Techno kurwa Benz, hit o podłogę i dziecko kurwa Benz. Ciebie, ciebie, ciebie ujrzałem, o mało się nie pożygałem. Taki głupi i całkiem płytki, i do tego brzydki. Huga, huga, Benz, huga, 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 Benz. Cały klub śpiewa jakiś nonsens. Huga, huga, Benz, huga, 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 Benz. Cała wiocha śpiewa, masz brata zjeba. Wstyd mi za ciebie, jesteś pojebanym zjebem. Matka cię nie kocha, jesteś nieporozumieniem. Wstyd mi za ciebie, jesteś pojebanym zjebem. Dokuczanie tobie jest moim przeznaczeniem. Przeznaczeniem, przeznaczeniem. Dokuczanie tobie jest moim przeznaczeniem. Przeznaczeniem, przeznaczeniem. Dokuczanie tobie jest moim przeznaczeniem. Mój płomic temu skurwysynowi. Och, ten chuj jebany. Już nie chciało mi się więcej pisać, choć uwielbiam bardzo ci ubliżać. Więc niech cała wioska ze mną śpiewa. Masz brata zjeba! Wstyd mi za ciebie, jesteś pojebanym zjebem. Matka cię nie kocha, jesteś nieporozumieniem. Wstyd mi za ciebie, jesteś pojebanym zjebem. Dokuczanie tobie jest moim przeznaczeniem. Przeznaczeniem, przeznaczeniem. Dokuczanie tobie jest moim przeznaczeniem. Przeznaczeniem, przeznaczeniem. Dokuczanie tobie jest moim przeznaczeniem. Kurwa! Thank you.
przy ojcowi, przy ojcowi, przy anieli. To bylo dobré! To bylo dobré! To se mi líbilo! Těma to jak v klubě nezvy rozkendol. Vlastně skončil gromy i taj to ebnou. Raz z Gregorem rasują bity. Bebe i z kolei zaszlifuje hity. Oh yeah. A ja stoję, o ja cię pitole. Rozkład jazdy czytam i się tylko pytam. Czemu wy nie macie tutaj kieliszków? Czemu tu nie macie wielkich kieliszków? Czemu wy nie macie dużych kieliszków? Czemu tu nie macie mega kieliszków? Dzień dobry. Dzień dobry. Są kieliszki? Nie ma. Jak to nie ma? No nie ma. Nie macie kieliszków? Nie mam. No pięknie, to ja tu jadę przez całą Polskę, a wy nie macie kieliszków? Takže vykončíme, tu máme závěrečnou, jako vždy. Kavička, boha nažratý jsem. Musím se pojat do kufru, jestli se mi nepobilo jídlo. Bo jsme jeli jen do vložku. Jo, přežilo to. Takže kurňa, by to bude smrdět. To nebyl dobrý nápad. Uvidíme. Takže včel domů. A končíme, takže tímto sezonu uzavíráme, už si asi neprdneme, zazimujeme, ale co protáhnu, tak ještě Bruna. Bruna ještě vemu někde tam k bunkrům, někde to vemu, ještě pobojujeme, ale tohle si už zazimujeme, už to nebudem tlačit. Dneska nám to vyšlo, polské šotoliny byly nádherné, dál jsme si netroufali, říkali chlapci, že by to dali, no ale nevím. Takže se mějte. Čau. Ještě než se rozloučíme, tady přijel jeden pan. S tímhle jsme jezdili na vojně a měl jsem to dokonce i jako model. To je taky historie. Ježíš, to je kočár. Się. Obiektem pożądania właśnie stała się.
Pamiętam ciebie małą, taki mały ktoś. A teraz już kobieta i patrzy w oczy me. A ja cały drżę, cały drżę, cały drżę. No, bo ty jesteś zajebista, to sprawa jest oczywista. Wyrosłaś na mądrą dziewczynę, dla ciebie zabij lub zginę. Bo ty jesteś zajebista, to sprawa jest oczywista. Wyrosłaś na mądrą dziewczynę, dla ciebie zabij lub zginę. Wyrosłaś na mądrą dziewczynę, dla ciebie zabij lub zginę. Bo ty jesteś zajebista, to sprawa jest oczywista. Wyrosłaś na mądrą dziewczynę, dla ciebie zabij lub zginę. Już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. Robaczek w swej dziurce jak docent za biurkiem i pszczółka na kwiatkach jak kontrol w tramwajach. Tak dłubie i gmera napisze, wymyśli, obejdzie wokoło, zabrudzi, wyczyści. I krzaczek przy drodze i brat przy maszynie, jak noga w skarpecie, sprzedawca w kantynie. Kamyczek na polu i strażnik na straży, lodówka wciąż ziębi, kuchenka wciąż parzy. A po co tak dłubie i dłubie? A za co tak myśli i skubie? I tak się przykłada i mówi z ekranu i bredzi latami i wie. Wieczorem i rano. To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść.
to już jest koniec.